Rychle k hokeji. Dnešní 40. kolo federální hokejové ligy uzavřelo nadstavbovou část a dalo odpověď na otázku, kdo vlastně bude hrát playoff. Začneme ve Vítkovicích. Od úvodního buly nenechali hráči Vítkovic, mají bílé dresy, nic náhodě a po první třetině vedli v důležitém utkání se Slovanem Bratislava 4-1. Brankostroj druhé 20-minutovky sice zahájili hosté, konkrétně Horvát, ale během 25 sekund to bylo 6-2. Úspěšně stříleli Folta a Ršánek. Ve 35. minutě se díky Hermanově tyčce opět zapsal do listiny střelců Miloš Holaň. Domácí hráli útočný a disciplinovaný hokej, prostě v pohodě. A tak diváci tleskali ve druhé třetině ještě dvakrát, a to po gólech Badala a Flašara. V té třetí třetině už Vítkovice více mysleli asi na průběh zápasu v Litvínově, a tak Slovan korigoval na konečných 9-4. Takový jednoznačný průběh ve Vítkovicích uklidnil zápas nakladně, kde Pardubice sice prohrávali ve druhé minutě po dorážce Mikuláška, ale v 15. vyrovnali dělovkou obránce Hrubeše, který v sérii proti Kladnu po páté úspěšně bodoval. Kladno hrálo proti nedůvěře diváků a vedlo po střele Mádla v přesilovce. V nástupu do druhé třetiny ujel po své levé straně čerstvý reprezentant Martin Procházka a zvýšil na 3-1. Brankář Kameš byl proti Pardubicím znovu výjimečně nejistý. Pospíšil ho překonal lehkou střelou. Kladno zvítězilo 3-2, ale Pardubice i spojení fanoušci obou týmů už z rádia věděli, že hostům to na postup do play-off stačí. Budějovice museli v Litvínově bodovat, aby si zajistili přímý postup do play-off. Severočeši však pro ně moc pochopení neměli. Zejména veterán Hýbl střílel jako o závod. Svůj 550. ligový zápas oslavil 4 góly, které sledujete. Utkání se většinou hrálo dopředu, na výlet se vydal dokonce i náhradní gólman Jihočechů Slávy, jenomže Hýbl trestal. Domácí si udržovali stále přibližně 3gólový náskok a branky se sypaly na obou stranách. Hosté přitlačili už pozdě, Litvínov České Budějovice 8-6, Jihočeši tak nepostupují do čtvrtfinále. První tři výsledky znáte. Ty ostatní Sparta Plzeň 9-4, opět dvakrát se trefil Petr Hrbek. Trenčín Košice 5-7, Olomouc Poprad 6-3, Zlín Jihlava 9-2.